Nástroj? Jo. Dobrý den, dámy a pánové. A jsme tady na Bilbetu, ale mně se jaksi hrozně moc seká vipka. Seká? Jo. To je normální, doufejme, že to bude fungovat dobře. Hra se mi seká a máme tady Bilbetu, máme Viapon. Viapon je nástroj, jsme to Giant Weapons, jak bylo u Sirake. No, ale raději si to... Počkej, Giant Weapons! Raději to si to... Nějakého. Jo, raději si to ale narveme do překladače. Přeložit. Přepneme si kamu. Napíšeme semka Viapons. Viapons. Weapons. Zbraně. Takže nějakou zbraně. Ježiš. Ok, takže toto asi úplně jednoduchý nebude. Já si vypnu webku, protože mě to hrozně laguje. Tak. A jdeme. Jdeme postavit zbraň. Co by se mohli postavit? Ty mám nápad, co postavím. Teď je zbraň. Jo. Tak vezmu si hnědou barvu a nějakou pěknou modrou. Tak. Já už mám asi hotovo. Už máš hotovo? Já dám... Tady. Píšeme tady něco. Někdo tady píše naše, tak se podíváme.
5 minut. Mám. Máj. Diamond. Sword. Background color dám asi. Tak. A text color. Já mám taky asi hotovo. Já si myslím, že jsem poslední. Já bych se jako nemusel být. Já bych se jako, že druhým, třetím místo by to. Já si typuji, že budu poslední, protože jsem. Já jsem si poslední. Já myslím, že to může být tak víš. Protože já jsem postavil kravin. Já vím, že někdo tam bude mít to, že tam vlastně uvnitř bude mít to na ten tank. Jo. A prostě nebo na ty... Nebo... Počkáme až uvidíme, co bude. Ok, no máme ještě novou krok, kde jsi... Robo, jak bys to svoje ohodnotil? Pojď, Robo, ohodnotí to. 5 z 10. Já jsem vysal 3 z 10. Už 5 z 10, je to taková normální. 5 minut? Time off. To můžu upravovat. Ok, už nevím k nikomu. Ty jsi tam u tebe? Já mám tam tebe, ne? To střílecí. No, to je co? To je koho? To je koho? Toto. Nevím. To je dobrý. Já vám tomu dávám to bez... Jo. To je dobrý. Udám vám bez. What the fuck? Co to je za pnutí? Co se tady potáčí? Kdo udělal toto? Dobrám, že je to nebo. Jako ne. Tak je tři asi. Už se reversa týdny. Napíšu tady builder. Builder. Podívej se. Vo. Good. Já chci, než to skončí. Good. Kubo. Já chci, než to skončí. Toto jsem dělal já. Pěkná, dělal pěkná já. Gana, jako. No. Mohl jsi to trošičku více namalovat, no. No to už jsem nestihl. Tam se budu. Times up will be Robin. To byly tři? Ještě jeden, ne? Nebo je ne? Jo, teď. Ježiš. Já jsem nevěděl. Má být zbraní. Tak zbraní je make my damage. Mluví to make. Je to zbraň. Meč je... Ne, když řeknu zbraní, tak ne, to neznamená, jenom když se neustřílí. Tak je nic. Ne, já jsem dělal pětko, okej. The winner is builder. Teď ten vyhrál. A píšu tady co nedělá. Kon...
Já jsem byl lepší než ty. Ty jsi měl 6 bodů, já jsem měl 7. Úplně stejně jako měl ten builder. Napíšu tady bije. Takže. Zahráli jsme si Bilbetu, popsat dnes to videjko líbí, můžete dát like, odběr a zvoneček. A já se budu těšit u dalšího videa a zase čus.